natočím kousek moře po obědě. Teďka se koupe. Taky všechny chci pozdravit. Všechny to znám. Janičku, Janiku, Leničku a hlavně Tinku. Ahoj, na vám máva za mě. Video. Můžeš plavat. Říkám, můžeš plavat. Já to natáčím video, víš? Ježišmarja Josefa. Tamhle je. Maja, tam je daleko docela. Tamhle jsou lodičky. Moře je teda čistý. A to je tady teplo krásné. Tady jsme na té druhé pláži, ta je menší, ale lidi jsou na obědě všetci. Moře je překrásná. Moře, miluju moře. Miluju moře. Ještě, že nejsou vlny moc. Ani letos nejsou vlny, jsou teda víc. To jsou kolení hotely. Pohled z té pláže. Lidi na procházce. Nevím, jestli tam bude něco vidět, tamhle je druhá pláž. Samý hotel, tam vzadu. Pojď chvíli točit, jenom to drž. Já vám zamávám, Ivetka to podrží. Zamávej jim a pak jim zamávám já. Ale hned mě netoč, až šupnu do moře. Jo, to mám smáč. Teď? Jo.